Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady pro vás mám nejlepší knihy za rok 2017. Vy jste mě prosili na Instagramu, jestli by jsem to nenatočila a já jsem si teda řekla, že to taky natočím. Akorát teda asi nebudu natáčet shrnutí roku 2017, protože ani nevím, co bych vám řekla. Myslím si, že jste v průběhu toho, co jsem vám říkala v roce, tak jste zaznamenali, co se mi třeba dělo, nebo jestli jsem byla na nějaký akci. Takže myslím si, že to ani nějak říkat nemusím. Ale dneska tady pro vás mám knížky, které se mi líbily nejvíc za rok 2017. Já jsem zjistila, že knížek, které se mi líbily, mám méně než ty, které mě zklamaly. A některý vám tady nemůžu ukázat, takže vám tady dám obrázek, jak vypadají, abyste viděli třeba, kdyby vás nějaká zaujala. A chtěla bych vám teda ukázat kupičku, kterou tady mám. Mám tady teda takovouhle kupičku. Takže knihu, kterou jsem dočetla minulý rok a četla jsem ji úplně poslední, je knížka Espressologie. Tahle knížka mě hodně překvapila, protože já miluju kávu a strašně se mi líbí ten námět té knihy, protože je to o holce Jane, která převydělává jako baristka, prostě dělá kávu a obsluhuje zákazníky, ale jí nakonec napadne, že by si to mohla trošku zpestřit něčím a pořád si ve volných chvílích čmárá do svého zápisníku a jednou si řekne, že nebude jen tak čmárat, ale začne si psát, co si lidi objednávají. No, jenomže pak nakonec se z ní stane takzvaná espressoložka, protože ona zjistí, že má talent na to, že podle toho, jakou kávu si ty lidi objednají, tak ona dokáže dát nějaký páry dohromady. Tohle to mě hrozně fascinovalo, líbil se mi ten námět, že je originální. A musím říct, že ta knížka pro mě nebyla předvídatelná. Já jsem zjistila, že pro nějaký lidi byla předvídatelná, ale pro mě ne. Protože mě pořád nedošlo, s kým by asi ta Jane tak mohla být. Ale tahle knížka se mi líbila, překvapila mě. A musím říct, že i po té grafické úpravě je hezká, protože jsem třeba dřív říkala, jestli jsem si tady náhodou nevylila kafe na knížku, ale je to prostě takhle zdobený. Tady je napsaný, dejte si latte s příchutí lásky. Takže tahle ta knížka mě ničím hodně překvapila a proto jsem ji teda zařadila do nejlepších knih za rok 2017. Další knihu, kterou tady teda nemám, tak je kniha Říše temnot. První díl, na kterou mě nalákala Lucinka, protože Lucinka furt říkala, tedy přečti si tu sérii, je to boží, bude se ti to líbit. No a vy víte, že já fantazii moc neholduju a celkově moc teda fantazii nečtu. I když bych to tenhle rok chtěla trošku napravit, protože by jsem chtěla začít číst i jiný žánry, než jenom romány pro ženy, ale to jsem říkala už ve vánočním knížíškovi. No a Lucinka mi teda řekla, aby jsem si knížku zkusila přečíst. A mně se líbila. Představte si, že mně se líbila. Mně se líbila, jak byla zpracovaná. Je to vlastně o Poppy, která zjistí, že je nemocná, že trpí nějakou nemocí a jediný způsob, jak jí z toho dostat, je to, že jí kousne upír, aby jí vlastně přeměnil v upírku. A pak jsou tam další různé věci, co se tam odehrávají. Vám to nechci spoilerovat, protože si myslím, že ta knížka je tolik hezká na to, že se zaslouží, abyste si ten příběh prostě vychutnali, aniž byste o ní nějak víc věděli. Ale Říše temnot mě teda hodně nadchla. Na to, že to je fantazie, tak si myslím, že ta série je moc dobře napsaná. Určitě si plánuju číst i další díly, i když teda ty už jsou pak některý i o ničem jiným, jako třeba o čarodějnicích, andělích a tak. Ale tyhle ta knížka mě teda hodně chytla a líbila se mi tím, že byla čtivá a hlavně ty postavy se mi k sobě jakoby hodily. Nebylo to prostě, že ty charaktery by se mi nějak nelíbily. Takže tahle ta knížka mě hodně překvapila a taky jsem ji sem zařadila. Já jsem si ji užívala. Je to o holce, která se zamiluje do svého učitele, takže je to taková, dá se říct, zakázaná láska.
Je to čtivý, je to poutavý, mě to strašně bavilo a hrozně bych si přála, aby ta knížka byla sfilmovaná. Takže za mě ta knížka je fakt super a romantika tam sice je, ale podle mě je tam tak akorát a myslím si, že lidi, kteří třeba romantiku tolik nečtou, že by je to bavilo. A vy, co jste si to přečetli, tak mi určitě napište váš názor. Takže Losing It je za mě prostě topovka. Další knihu, kterou tady nemám, ale je to kniha, která se mi vrela do paměti a prostě je to jedna z knih, která jsem věděla, že bude jedna z mých oblíbených, je Zasněžená svatba od Abby Clementsové. Vy můžete vědět, že já jsem o Abby Clementsové už mluvila, protože jsem od ní četla Zmrzlinové sedmé nebe a četla jsem od ní knížku Zasněžená svatba, teď jsem si na to vzpomněla, že to je vlastně ta kniha, kterou sem dávám, Zasněženou svatbu a prostě už ze začátku jsem si říkala, jo, tak tohle prostě bude v těch topovkách, tahle knížka se mi strašně líbila, prožívala jsem u ní spoustu emocí a ani vám pořádně nedokážu říct, co se mi na ní nejvíc líbilo, protože byla prostě kouzelná a ten konec fakt byl dobře napsaný a dobře se to zakončilo a prostě ještě teď si občas na ní vzpomenu a mám hrozně hřejivý pocit. Je to vlastně o holce, která pořádá svatby, ale nikdy nevěří, že by ona sama mohla nějakou svatbu mít. A prostě tahle ten příběh chci, abyste si přečetli, vy, co máte rádi třeba romány pro ženy. Ano, jsou to takový zase sladáčky, ale prostě mně se ta knížka líbila a doporučuju vám ji všema deseti. Další knihu, kterou tady mám, tak je kniha, kterou jsem původně ještě nezrecenzovala. Měla jsem ji zrecenzovat, ale ještě jsem ji nezrecenzovala. A je to knížka od Mirečky Novisedlákový, Dovol mi všetko. Tohleto je kniha, kterou já jsem měla na recenzi, ale já si u ní budu dělat rereading, protože jsem si říkala, že bych chtěla, aby ta knížka dostala příležitost, aby se mi fakt jako nějak vryla pod kůži, no prostě on to má docela jako jednoduchý příběh, jo. Je to možná strašně takový zajímavý, že zrovna tahle knížka je tady v tomhle tom videu, ale prostě mě připomínalo, že ta hlavní hrdinka mi byla strašně moc podobná a proto se mi vryla ta knížka pod kůži, ale chtěla by jsem hrozně ji přečíst si znova, protože jsem spoustu věcí z toho zapomněla. A už můžete vidět, že jsem si tady i udělala papírky, protože se mi hrozně líbí, že jsou tady i třeba nějaký myšlenky z knih Jane Austenový. Tady je třeba, lehko by sama mu odpustila jeho píchu, keby nebo pošlapal tu moju. Takže to jsou takový citáty a prostě mně se to strašně líbí. Omlouvám se za svoji slovenštinu, ale já slovensky moc neumím. Ale Dovol mi všetko si teda rozhodně budu snažit ještě přečíst ten rok, protože ji chci zrecenzovat, chci věnovat ten čas, který si zaslouží, protože si myslím, že tato knížka je vážně psaná srdcem a mně se strašně líbila. Takže Dovol mi všetko. Další knihu, kterou tady nemám, ale je to jedna z knih, která taky musela tady být, protože jsem o ní hrozně mluvila, myslím si, že na Instagramu jsem o ní mluvila asi 10krát, furt nějaký fotky, a je to knížka Trable. Trable od Samanthy Towle. Já tuhle tu knížku jsem si přečetla na doporučení své kamarádky Maky, kterou jste mohli vidět ve videu Svět knihy z minulého roku, z předminulého roku, a na doporučení Lucinky z mojí knihovničky, protože ty holky mi říkaly, že to je kniha, která se mi bude líbit a prostě je to takový neotřelý téma, je to téma, který se docela moc neprobírá a podle mě je to velká škoda, chtěla bych, aby to bylo ve více knihách, protože je to téma násilí. Je to vlastně kniha o Mie, která má tátu, který jí vlastně zahyne, umře, ale ona místo toho, aby z toho byla nějakým způsobem nešťastná, tak prostě se raduje, což je nějaký divný, ne?
A ona se raduje, protože její táta byl prostě násilník, byl alkoholik a ona z toho vždycky vycházela jako ta špatná, takže jí mlátil, týral jí a ona už ty muka prostě nemohla zvládat. Jenomže ona se ve stejném duchu najde přítele. Úplně prostě pomalu kopii svého otce, který je ještě možná horší než její otec. A jednou, když to už úplně přeteče, ten pohár té trpělivosti, tak se rozhodne, že bude muset utíct. A mi je vůbec nedivím, protože prostě násilí je hrozně složitý a hlavně je to fyzicky strašně náročný, abyste psychicky s tím vyšli a abyste se nějak s tím dokázali smířit, abyste mohli utíct. No a já jsem na tuhle tu knížku chtěla dělat samostatnou recenzi, stále jsem se k tomu nedostala, ale hrozně bych chtěla, protože si myslím, že k téhle knížce je hodně co říct. Jasně, je to román pro ženy, je to takový hodně docela i pikantní na jednu stranu, protože vlastně ona odjíždí a mění se jí život. A nebudeme si nalhávat, ta knížka je psaná z dvou pohledů, takže vám asi nemusí vůbec nějak nebýt jasný to, že tam prostě se odehraje nějaká milostná zápletka, že tam prostě nějaký ten další muž bude. A já tuhle tu knížku milovala, miluju a milovat asi budu, protože ta autorka se mi zdá, že píše skvěle, píše čtivě, dokáže dobře popsat, jak se ta holka asi cítí. Ale byla tam jedna věc, kterou se musela vytknout, ale já vám víc o tom budu mluvit, až udělám samostatnou recenzi, takže tady jsem to chtěla jen tak trošku shrnout, každopádně Trable doporučuju. A určitě si knížku přečtěte, protože mě se moc líbila. Pak mám tady knihu, kterou jsem měla na recenzi z Baronetu a ta knížka mě hrozně překvapila. Jsou to Dívky, které zmizely od Amandy Quick. Já jsem teda od téhle autorky četla jako první knihu tuhletu a byla jsem hrozně mile překvapená, protože jsem se bála, že ji nedočtu a že mě nebude bavit. Říkala jsem si na začátku, tyjo, bude mě to bavit, nebude mě to bavit, a pak jsem najednou zjistila, že mě ta knížka strašně moc baví. Mě strašně chytla, myslím, že jsem jí dala 4,5 hvězdičky z 5 a zasloužila si to, protože je to plný napětí, jsou tam neočekávané zvraty, emoce, které prostě mě dohnaly až pomalu k tomu, že jsem chtěla na nějaký ty hrdiny začít řvát, aby se probrali. No prostě podle mě všechno, co má knížka mít. Byla tam taková hezká romantická linka, ale nebyla až tak moc násilná, prostě té romantiky tam není tolik. A mně se ta knížka hrozně moc líbila, já jsem si čtení užívala a rozhodně si od Amandy Quick ještě něco přečtu, protože se mi ta knížka moc líbila. Další knihu, kterou tady nemám, tak je kniha Umění předstírat. Tuhle tu knížku jsem si říkala, že asi nebudu vůbec číst, protože jsem nevěděla, jestli mě bude bavit. Přišla mi podle toho, o čem je, tak mi přišla taková strašně prostě teenagerská a říkala jsem si, ne, tak tohle už nebude pro mě, ale mýlila jsem se. Užila jsem si ji a od Rachel Harris jsem teda četla zatím jenom Umění předstírat, takže vám úplně nemůžu říct, jestli znám nějaký její další knížky, ale chtěla bych si rozhodně přečíst Mé sladké 16. století, který mám teda jako e-knihu, tak doufám, že se mi to podaří. No ale Umění předstírat mě hodně bavilo, akorát si teda už nepamatuju ten děj, takže to mě omluvte, to vám asi tady neřeknu, ale myslím, že to dohledáte v nějakém knižním týdenníčku. No, ale Umění předstírat mě bavilo tím, že se mi líbily ty charaktery těch postav. Sice to bylo docela předvídatelné, věděla jsem zhruba, co se tam bude odehrávat, ale prostě knížka mě bavila, byla čtivá a myslím si, že si taky zaslouží, aby tady byla. No, pak mám tady knížku Girl Online. Girl Online, já jsem četla tuhle knížku, myslím, že někdy na začátku, v lednu, tuším, že nějak v lednu. A já jsem si říkala, jestli jsem zařadím, protože jsem si úplně nebyla jistá, jestli jsem ji dobře ohodnotila. Ale jak jsem tak nad tím přemýšlela, tak jsem zjistila, že tahle ta knížka fakt má něco do sebe, že je to odpočinková četba a že by vás mohla taky bavit.
Myslím si, že tuhle knížku nemusím představovat, že ji určitě znáte, protože je prostě profláklá. Zoe Sack jako Zoella je známá youtuberka, takže si myslím, že jste se s tou knížkou určitě už seznámili a určitě jste četli i další díly. No, ale tady se mi líbilo to, že to byl takový jednoduchý příběh, že prostě jsem si od něj hlavně odpočala. Já jsem si u téhle knížky hlavně chtěla odpočinout, trošku se podívat do toho světa toho blogu, jak vás lidi můžou vnímat, když jste slavný, a pak najednou, když ta vaše sláva vlastně klesne, tak jak vás ty lidi vnímají a jak se s tím ta Penny vyrovnává a celkově jak přijímá to, že se zamilovala do někoho, kdo je možná ještě slavnější než ona. A já jsem si právě říkala, že by to mohla být skvělá četba, ona to skvělá četba byla. Takže jsem si ji užila a taky doporučuji Girl Online. A pak mám tady poslední knížku, která mě uchvátila, a je to knížka Život v Paříži, můj splněný sen. Tohle knížku jsem měla z nakladatelství Jota a jsem hrozně ráda, že ji můžu tady mít, protože mě kniha bavila, užila jsem si ji. Je to autobiografie Lisy Anselmový a o to víc se mi líbilo, že to bylo podle skutečné události, že to bylo zase úplně něco jiného, než já obvykle čtu. A líbil se mi styl psaní autorky, líbilo se mi to, jak dokázala nám dát i nějaký to poselství, že se prostě máme jít za svýma snama, i když někdo říká, že to je nemožný. Ale já jsem si to užívala, tu knížku, a prostě nevím, co bych vám víc k ní řekla, ale v recenzi jsem byla úplně nadšená, protože se mi líbilo, že dokázala i tam trošku zachytit to prostředí, což pro mě bylo hodně důležitý, protože já mám hrozně ráda Paříž a když jsem se tam nikdy nepodívala, tak jsem to chtěla aspoň si přečíst. No, ale tahle knížka se mi moc líbila. I ty charaktery těch postav byly dobrý. Líbilo se mi to, jak to dokázala propojit ten příběh ta Lisa, a pokud ještě jí něco vyjde za knihu, tak si ji určitě ráda přečtu. Život v Paříži pro mě je dobrá kniha, takže doporučuju. To by teda byly všechny knížky, které byly pro mě nejlepší za rok 2017. Docela se těším, co bude tenhle ten rok pro mě jako nejlepší knihy, protože stále čtu ještě tu samou Skrotenie nehanebnice a zase slovenština a já, to je prostě konec, ale omlouvám se vám, slovenština. No a právě, že si říkám, že by tenhle ten rok mohl být úspěšný, protože jsem zjistila, že vyjdou i knížky, které třeba by mě mohly bavit ještě víc než ty, co jsem doposud četla, že můžou být zase něčím úplně jiný. No, uvidíme, co nám za knihy nakladatelé dají do knihkupectví. Tohle to by bylo všechno pro dnešní video. Napište mi, jaký knížky pro vás byly nejlepší za rok 2017. Děkuji vám moc za veškerou podporu, protože je to pro mě hrozně důležitý a hrozně si to vážím. Děkuji vám za zpětnou vazbu, protože pro mě je hrozně důležitý vědět, co třeba dělám špatně nebo co se vám líbí. A mějte se krásně a ahoj!